Dnes bych vám rád vyvrátil nejčastější mýty, které se v našem oboru objevují. Jeden z nich je, že se u plynových zařízení, respektive u plynových kotlů, nemusí provádět roční servis. Je to zholý nesmysl. V návodu výrobce je uvedeno, že servis se musí provádět jednou ročně, nebo v návodech výrobců. Je to konkrétně uvedeno i v zákonu 458 z roku 2000, konkrétně paragraf číslo 62, odstavec 2 písmeno F, který nám hovoří, zákazník je povinen udržovat plynové zařízení v provozu schopném a bezpečném stavu, tak, aby nemohlo ohrozit nikoho na životě, na majetku a tak dále. Z toho vyplývá, že je potřeba ten servis provádět. Pokud bychom pominuli nařízení, tak i ten sám provozovatel toho zařízení by měl provádět servis, protože mu to ušetří náklady, ušetří mu to ten spotřebič jako takový. Například u osobního auta nikoho ani nenapadne nezajet na servis, vyměnit olej a podobně. Je to úplně to samé, pokud se o ten kotel nebudeme starat, tak se prostě zkazí.